Úsek jedné z nejvytíženějších komunikací pražské silniční sítě se v jednom směru uzavřel. Na Štěrboholské spojce totiž tento týden odstartovaly nutné opravy. Řidiči se tak musí připravit na stížené dopravní podmínky. Budeme opravovat postupně oba dva směry. Začínáme směrem z centra. Uzavřena bude také rampa Černokostelecká. Tato komunikace je velmi dopravně zatížená a musíme zde provést opravu kompletní, to znamená, že budeme zasahovat do všech vrstev vozovky. Práce probíhají od ulice Průmyslová po čerpací stanici MOL. První fáze počítá s opravami směrem z centra Prahy. Práce budou probíhat ve třech etapách. Vozovka bude po dobu oprav zúžená. Jeden jízdní pruh je dočasně převeden do protisměru. Řidiči se musí připravit na to, že budou moci použít v tomto směru pouze jeden jízdní pruh, druhý bude převeden do protisměru a v protisměru budou jezdit dva jízdní pruhy. Znamená to, že zde budeme zachovávat dva a dva jízdní pruhy v obou dvou směrech, ale samozřejmě s komplikacemi počítáme. Je to velmi náročná rekonstrukce na komunikaci, která je tak zatížena, že si to vybere samozřejmě svou daň. Štěrboholská nebyla opravována od roku 1997. Kompletní rekonstrukce ve třech etapách si vyžádají 195 milionů korun. Počítáme s tím, že to bude spolufinancované z Státního fondu dopravní infrastruktury, protože vlastně je to komunikace nahrazující Pražský okruh. Po Štěrboholské spojce projede denně kolem 80 tisíc vozidel. Práce na komunikaci by měly trvat do konce srpna letošního roku. Jan Varga, Televize Praha.